rychlík číslo 1192 společnosti Arriva vlaky ze směru Kolín, pravidelný příjezd 15:55. Přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Omluvte prosím spodní vlak. Osobní vlak číslo 6015 společnosti České dráhy do stanice Česká Lípa, hlavní nádraží a Mladá Boleslav, hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15:17. Předpokládané zpoždění vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6015 společnosti České dráhy do stanice Česká Lípa, hlavní nádraží a Mladá Boleslav, hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15:17. Přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Upozorňujeme cestující. Stanici Mladá Boleslav Depř vlak projíždí. Vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku je řazen v tomto vlaku. Dbejte své osobní bezpečnosti a nevstupujte do kolejiště před zastavením vlaku. Rychlík číslo 1197 společnosti Arriva vlaky do stanice Česká Lípa, hlavní nádraží Staré Splavy, Bezděz a Kolín. Pravidelný odjezd 16:01. Odjede z koleje číslo 2 od staniční budovy. Ve vlaku je zavedena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Ve vlaku platí tarif integrovaného dopravního systému IDO. V úseku Bezděz až Kolín platí tarif pražského integrovaného